Dobrý den, já jsem Anna Kárníková, zdravím vás z brněnského studia Bokal, kde je se mnou dneska kolega Martin Rexa. Martin Rexa je náš expert na zemědělskou politiku, na zemědělství na krajinu. A s Martinem se dneska budeme bavit o tom, co je teďka žavý téma úplně všude. A to je otázka, jak invaze Ruska na Ukrajinu dopadá na trhy se zemědělskýma produktama a co se všechno kolem toho rozvíjí. Martine, proč Najednou ta otázka těch zemědělských komodit byla tak strašně důležitá, když vypukla válka na Ukrajině. Důležitá byla, protože samozřejmě jak Ukrajina, tak Rusko jsou velcí producenti potravin, zejména těch, vlastně jako těch základních komodit, typu pšenice, slunečnice a podobně. U Ukrajině se říká, že tam jsou ty bohaté černozemě. Takže samozřejmě ten, ten výpadek možný který způsobený tou tou válkou a vlastně i tím, tím jednáním třeba Putina, kdy očividně se snaží využít tu situaci i vlastně k destabilizaci těch trhů a snaží se to ještě k tomu svíst třeba na, na Evropskou unii, tak e, vyvolává otázky, protože samozřejmě spoustu států, zejména třeba nějakých afrických a podobně, jsou na tom dovozu potravin z těch, z těch oblastí Ukrajiny nebo Ruska s e, celký míry jakoby závislí, nebo minimálně ten export tam ještě se trošku potřebuje rozličovat čísla, protože se často mluví o těch, uh, jakoby, kolik procent, um, nebo kolik procent vlastně exportu pšenice třeba jde z Ruska, z Ukrajiny, ale samozřejmě export je jenom část, část uh, celkový jako výroby nebo celkový produkce těch, těch plodin, třeba té pšenice, takže uh, není to vlastně tak jakoby vážný v tom ohledu, že Myslím, že ta celková produkce jako Ukrajiny a Ruska je jako okolo pár procent, není to jako třeba 20-30%, jak se říká koho toho exportu. Mm -hmm. A co to teda reálně může znamenat? už A teďka asi se teďka poměrně nedávno mělo zasít. Jak, jaká je teďka ta situace? Je to asi pořád neúplně jasný, samozřejmě tím, jak ta válka pokračuje, jak jako nekončí, ale asi v té západní Ukrajině tam tam se asi daří, kde vlastně ta válka nezasáhla, tam, tam to asi pokračuje a určitě snaha by to pokračovalo co jako nejnormálnějíc. Otázka jsou spíš ty, ty východní oblasti, kde určitě uh, to zasežení bude a jako ten pokles v tomhle v tom ohledu uh, tam bude. Uh, jak to může zasáhnout ty ty uh, státy, myslím, že zejména třeba ohledně Evropské unie, tam spíš to bude otázkou jako c, otázka ceny než jako nějaký nedostatku, protože Evropská unie je celkově soběstačná v, těch, v těchto plodinách, naopak jako je velkým vývozcem a dokonce se myslím čeká, že ten rok bude vlastně ještě jako větším vývozcem než normálně. takže můžou částečně tady ten jako výpadek vynahradit, ale samozřejmě větší dopad tu bude mít na některý ty země takzvaně rozvojový, kde, kde samozřejmě lidi vydají za, ty, za potraviny víc peněz, takže tam ta, cena, nebo rostoucí cena těch potravin bude mít samozřejmě velký dopad a tam určitě je potřeba, aby mezinárodní instituce tohle řešily to jakoby řešili a vlastně přednostně tam třeba dodávali jakoby potraviny další. Uh -huh. A já jsem si všimla, že právě v souvislosti s touhle krizí na, na trhu s pšenicí se začalo mluvit o tom, že teď je teda moment, kdyby jsme měli zapomenout úplně na nějakou ekologizaci zemědělství a prostě Jít primárně na produkci v Evropské unii. To znamená, z toho trošku, co říkáš, tak to vypadá, že tohle je spíš nějaká manipulace. Tahle logika se samozřejmě jako nabízí, že je to takový uh, jednoduchý a logický, že když třeba máme v Evropské unii nějaké plochy, kde se teď nehospodaří, tak když je jako začneme hospodařovat, tak bude mít víc produkce a tím vlastně jako vynáhradíme ten výpadek z výpadek, uh, těch zemí, ale je to samozřejmě uh, trošku triky, protože to počítá s tím, že ta situace bude stále stejná v tom ohledu, že, že například víme, že celosvětově se vyplývá zhruba třetina potravin, v Evropské unii asi 20%, a tohle to bereme vlastně zadaný a nesnažíme se nic dělat s tím. Podobně je to situace s živočišnou výrobou, kdy víme, že prostě živočišná výroba jako rozhodně na západě prostě konzumem živočišných produktů moc a je to na úkor zase půdy, kde by se mohly pěstovat třeba přímo nějaký plodiny přímo pro, pro lidi nebo, nebo tak a e, když tyhle ty věci bereme jako zadaný, že jsou a takhle zůstanou, tak pak samozřejmě se nabízí teda potřebujeme víc půdy, tak mm -hmm. rozvoráme třeba úhory, e, abychom tam mohli zasít další e, plodiny, ale e, za mě tohle to řešení je takový jako win a nebo možná konce lose-lose řešení, protože vlastně Uh, víme, že tím zase budeme škozovat uh, tu krajinu a tu půdu. Uh, víme, že to rozhodně nepomůže se třeba té krajině adaptovat na klimatickou změnu a že možná krátkodobě sice budeme vyprodukovat trochu víc potravin, ale uh, může to dlouhodobě ohrozit tu udržitelnost. A myslím, že bychom se spíš měli zaměřovat na ty jako win, -win řešení, což může být právě třeba omezení. Uh, plejtování potravinami nebo zamišlení se nad tím, jestli kdybychom snížili vlastně nějak, nějaký objem jako výroby, uh, tak by to neuvol neuvolnilo vlastně mnohem víc půdy pro právě konzumaci jako, no, pro třeba tu kterou bychom mohli přímo konzumovat a vynahradit tím tyhle ty výpadky. Mm -hmm. Co to je úhor? Jak když půjdu někde, poznám ho? Uh možná. <laughs> Úhor je v podstatě e, plocha, která leží hladem, to znamená, neprodukuje se tam teď v ten daný moment přímo plodina, která by se sklízela, ta půda by měla odpočívat. E, a, ale samozřejmě může mít třeba další rok nebo za pár let zase jakoby osít, to znamená, je připravená na to, že bude znovu třeba oseta, což a zároveň se tam jakoby udržuje aby samozřejmě nezarostla nějakýma dřevinama a tak, což se může léčit třeba proti nějakým krajinným prvkům, typu nějaký meze nebo remísky, kde, kde, nepočítáme s tím, že by, nebo doufáme teda, že už teď to takhle nebude, jako to bylo po druhé světové válce, že by tyhle ty prvky se uh, vlastně rozoraly a tam se jakoby uh -huh, uh -huh. A ty jsi zmiňoval, že že když se volá po větší produkci, tak úplně zapomínáme na to, kolik, kolik vlastně jídla vyplýtváme a že hodně z plochy, kde bychom třeba mohli pěstovat zeleninu, tak používáme vlastně na, na, krm, na krmivo pro zvířata. A je tam nějaký trend třeba v Čechách, že lidi přestávají jíst tolik masa? Není. Pokud jen tak v Čechách naopak zase teď buď jako se drží stabilní nebo roste ta spotřeba, je určitě vyšší než, než jako je průměr v Evropské unii a samozřejmě mnohem vyšší než je průměr jako světový, protože samozřejmě jako vysoká konzumace živočišných produktů je určitě otázka i taky nějakého jako bohatství nebo prostě víc, mnohem, ta mnohem vyšší spotřeba je v těch jako bohatých zemích. Takže ten trend tam spíš zatím není, že by se to mm -hmm. jako snižovalo. Ale samozřejmě se o tom hodně mluví a myslím si, že ten trend jako bude postupně. No. A tam je pak samozřejmě jako otázka, neznamená to, že máme jako zrušit živočišnou výrobu a nemít jako žádný zvířata, to, jako to vůbec ne, ale spíš si říct, kde, kde, je to jako dobrý a kde už je to jako zase na úkor nějakých věcí. To znamená, když například někde v podhorských oblastech vlastně je to dobrý, protože ty, ten dobytek tam třeba pomáhají udržovat vlastně nějakou biodiverzitu, kdyby to tam jinak zarostlo vlastně lesama, tak tím, že to tam spásají ty, ten dobytek, tak to tam pomáhá. Je to jsou souhled s biodiverzitou, ale v okamžiku, kdy to jsou nějaké třeba průmyslové chovy, které jsou závislé na tom, že se tam třeba dováží soja z Amazonie, kde se kvůli tomu odlesňují lesy, tak to už je samozřejmě jako musíme říct, že to je prostě nad, nad nějaký rámec udržitelnosti a není to dlouhodobě takhle jako, no, udržitelný. Udělatelný. Hmm. Hmm. A Vlastně v Čechách jsou zemědělci a zemědělkyně hodně závislí na dotacích, pokud se nepletou. Jsou ty dotace vlastně nějaký nástroj, kterým by se třeba tohle dalo řešit? Určitě. Dotace vlastně, zejména ty evropské ze společné zemědělské politiky, v podstatě do velký míry ovlivňují to, jak se dneska, jak dneska ty zemědělci hospodaří, protože v rámci vlastně těch dotací jsou i nějaké podmínky, jak, nebo který musí ten zemědělec splnit, aby aby ty dotace dostal a samozřejmě, když by se tyhle podmínky nastavily, tak, aby podporovali tu držitelnou produkci, tak pak samozřejmě ty zemědělci tak budou i hospodařit, takže auto o auto se samozřejmě jako vedou velký spory a vlastně teď se připravuje nová, nový období té společné zemědělské politiky a vždycky tam je o to velký, velká přetahovaná, jak vlastně na té evropské úrovni, tak na český úrovni, jak, jak to nastavit. A, a je, tam, je tam taky vlastně ten trend, že ona, ta, ta, ta společná zeměnská politika vlastně vznikla už v 50. letech, kdy vznikla jako v situaci mm -hmm. po druhé světové válce, kdy naopak byla ta potřeba a, stabilizovat vlastně tu produkci potravin zvýšit ji, aby se užívala i ta rostoucí populace v té době, ale samozřejmě postupně se začalo zjišťovat, že to má svoje důsledky právě ekologický, na, na biodiverzitu, na stav půdy a podobně. Takže vlastně od nějakých 90. let postupně se do té dotační politiky e, dostávají právě ty, jako i prvky, které mají zajišťovat to, aby to zemědělství neubližovalo vlastně té přírodě a té půdě, ale aby naopak postupně bylo zajištění, že to bude spíš jako obnovovat tu, tu přírodu a krajinu, ale samozřejmě to je hodně dlouhý boj a teď zase nějaký s tím novým obdobím zase tam budou nějaký prvky, které budou trošku lepší než dřív, mm -hmm. ale podle nás to nebude jako ještě dostatečný, zvlášť teď jména jako by s přicházející klimatickou změnou, kdy vidíme, že vlastně třeba tu krajinu i tu půdu potřebujeme adaptovat mnohem jako mm -hmm. rychlejší než jsme si třeba mysleli v těch 90. letech. Hmm, hmm. Děkuji moc, Martine. Pokud se vám video líbilo, tak se přihlaste k odběru, lajkujte, sdílejte.